Dalším krokem je, že si připravíme 5 lístečků, které úplně stejně zvolníme. Otočíme ho a buď použijeme párátko nebo špejly a vlastně lehce ještě zohneme ty kraje těch lístečků. Můžete použít do ruky, lísteček trošku prohneme. A celý postup opakujeme u všech 5 lístečků. Nyní si vezmeme ty 3 lístečky, které máme lehce zaschlé. Opět zlehka potřebujeme vodou nebo lepidlem. A tam, kde jsme předtím skončili, tak teď zase začínáme a složíme úplně stejně. A zase květ růže zlehka otevřeme. A postupujeme dál, přidáme 5 lístečků a poté 7. V poslední fázi jsme přidali 7 lístečků. Já je vždycky přidávám tak, že si tu kytičku otočím a potom vlastně po celém tom obvodu rovnoměrně rozložím ty poslední lístečky. Zlehka ještě lístečky otevřeme. Takhle připravenou kytičku je důležité nechat alespoň 24 hodin stuhnout.